Frekvence procesoru, single channel, dual channel, počet jader a vláken, kdo se v tom všem má vyznat? Čau, já jsem Bobiš a hraju Valorant za ESUBu. Před nějakou dobou jsem se rozhodoval, jestli mám fulltime pracovat nebo zůstat u hraní. Jsem rád, že jsem nakonec zůstal u hraní, protože vybrat si správný notebook je stejně těžký, jako najít si dobrou práci. Dnes tu mám dvě zařízení, které jsou vzhledově dost odlišné, ale ve finále jsou si dost podobné, jelikož mají certifikaci Intel Evo. Když mi bylo 12 a byl jsem ještě malý bobík, tak v tu dobu frčely ultrabooky. To snad ještě za ESUBu střílel laker, ne? Intel Evo je vlastně nástupcem ultrabooku, akorát s tím, že je připraven na současnou dobu. Když uvidíš na notebooku nálepku Evo, tak hnedka víš, že musí mít výkonný procesor, a to minimálně Intel i5. Na baterce musí vydržet dlouho a po 30 minutách nabíjení musí být schopný pracovat další 4 hodiny. A mezi tím si můžeš třeba udělat pauzu na kávu s máslem. Jsem si udělal kávu s máslem. To vypadá to... normální káva, když se to rozpustí, no. Co já jako gamer ocením, je Wi-Fi 6 a Thunderbolt 4. Co se zdá jako drobnost, ale ve finále nemusíš řešit, jestli ti někdo krade herní pakety, nebo jaký kabelka máš píchnout. Asi tě zajímá, jak na tom frčí hry. Zařízení Evo má svoji integrovanou grafiku Intel Xe. Což je integrovanou grafiku. Než to odsoudíš, tak ti ještě něco ukážu. Mám tady tenhle Asus notebook, který váží něco přes kilo, a teď si na něm půjdu zahrát nějaký pecky. Teď zkoušíme Valorant, jsem na Leadmatchi, kde většinou ty FPSka jsou menší, protože tady je hrozně moc věcí a moc lidí. A jako jede to, na to, že to je pracovní notebook, po práci si takhle zahrát Valorant se 140 FPSkama, si myslím, že je docela cool. Jako jednu věc, co jsem nečekal, takže na takovémhle drobečku, jako je tady ten lehký notebook, rozjedeme Valorant na integrované grafice na průměrných 100 FPS. Dokonce jsme teďka vypojili i adaptér. FPSka si sice lokly na 60 stálých, ale co se týče výkonu a nějaký plynulosti hry, tak se nic nezměnilo. Takže člověk, který jede ve vlaku, si může v klidu zahrát Valorant. Jak vidíš, hraju hry s dobrýma FPSkama, a to na notebooku, který musí splňovat asi 150 kritérií, aby dostal tuhle nálepku. Nejlepší na tom je, že teď při výběru nemusíš řešit věci vevnitř, ale vyberi si přesně ten, který nejlépe využiješ. Co máme dotočený, jo, teda?